Maggie Wee, tady Aurora. Právě jsem přijela do Glam City a nikoho tu neznám. Můžeš mi prosím poradit, kam mám jít? Ahoj, Auroro. Znám VIP Pets. Určitě tě provedou Glam City. Postarám se o to. Oh, to je Peggy Wee. Dáme dnešní výzvu? Ano, paráda! Kdo uhodne všechny nejskvělejší místa v Glam City, dostane diamant. Páni! Musíte vyřešit hádanky. Dneska bude drahokam náš. Musíte najít ty nejhustší mazlíčky, kteří udávají trendy na kolech. Tam bude Aurora. Ona vás tou výzvou provede a poznáte ty nejlepší místa ve městě. Hodně štěstí. Kola? Nejhustší? Možná je to parkoviště. To asi ne. Už vím. Ahoj, jsme Cool Mazlíčci a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pets, VIP Pets, budem kamarádky. VIP Pets, nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pets. Yeah! Výzva přijata. Oh, co to je? Chtěl jsem maličko předělat salon. Asi jsem to trochu přehnal. Chybí mi Vánoce. Asi mám nápad. Co to tu vyzdobit podle nejnovějšího trendu? Pojďte za mnou. Hele, úplně celé město je vyzdobené drahokamy, kromě nás. Ty jsi tak chytrá. Dusíš mě, strýčku. Páni, jsi dobrá. Když tě vidím, chci tančit. Jsi Aurora? Ahoj, my jsme Nýla, Stella a Gigi. Prý máš jít s námi. Musíme rozluštit její hádanku a získáme diamant. Rosmaru, Celine, Mystery, Kitty a Elektra. Konečně jste všichni. Jak to ví? Výzva pokračuje. Musíte najít ty nejzábavnější místa v Glam City, aby si to Aurora pořádně užila. Auroro, co máš ráda? No, mám ráda gymnastiku, drahokamy, hudbu. Pecka, vezmu tě do nejlepšího hudebního krámu. Hudba přináší radost a štěstí. Kam? Žádný neznám. Moment. Gwen, potřebujeme pomoc. Hledáme hudební krám, kde... Druhý úkol splněn. Jsme tady. Konečně jsme tu. Našli jste nejlepší hudební krám v Glam City. Ale jak to ví? Dejte si pauzu. Další zastávka bude na tom nejklidnějším místě ve městě. Snad ne, není nad dobrou masáž. Ne, drbání je pravý odpočinek. Tanec. Yoga. Hudba. Vím, kde jsou ty nejklidnější lázně v Glam City. Ne. Ne, to je spíš Halloween než drahokamy. Kreativní krize. Neboj se, strýčku, udělám průzkum v terénu. Páně, jako bych se vznášel, to je paráda. Gratuluju vám, VIP Pets. Teď, když jste na místě všichni... Jak to zase ví? Poslední hádanka je tu. Musíte najít to nejslanější místo v Glam City, kde uvidíte ten největší drahokam a jedinečný západ slunce. Aurora to musí vidět. Jestli je to slané, je to jídlo. Stánky s jídlem? Jistě. Drahokam bude v jednom z nich. Pst, pojď s námi. Hej, to byl náš nápad! Počkejte na mě! Mám to! Co kdyby? Ty fotky jsou báječné. Inspirují mě. Jdeme na to! Když je ten drahokam velký, jak to, že ho nevidíme? Klídek! Mám dokonalý čich na drahokamy. Ups! Nic to nevidím. Tady nebude. Určitě je někde jinde. Proč jste sem šli, když tu není? Brzděte, co přemýšlet společně? Jaká je nejslanější věc? Moc to nedává smysl, ale ta nejslanější věc je moře. Ale v moři nejsou žádné drahokamy.
Je to hádanka. Možná ve skutečnosti nehledáte drahokam. Vymyká se to z tlapek. Oh, mám to. Ten největší drahokam je slunce. Skvěle, máme moře a slunce, takže nejlepší místo na sledování západu je... Pláž! Počkejte na mě! Báječně, vyřešili jste všechny hádanky a to jen díky spolupráci. Tvoříte skvělý tým. A to díky tobě, Auroro, jsi báječný host. Bez tebe by tahle výzva nebyla. Ten drahokam je pro tebe. Páni, taky ví. Jak jsi věděla, kde jsme? Tajemství Influpetu. Fabio, vypadá to nádherně. Byla to týmová práce. Ahoj, páni, to je krása. Fakt paráda. S těmi drahokami to tu vypadá úžasně. Ahoj, jsem Aurora, moc mě těší. Také nás těší, Aurora. Diamant, nádhera. Můžeš mi udělat drahokamový styl, prosím? Rozhodně. Diamond style. To je nádhera, moc ti to sluší. Díky, přátelé, ale nejlepší bylo poznat vás. Nová kámoška! No, je to víc naše kámoška než vaše. O čem to mluvíš? Jsme si blízké.